Zdravím vás u dalšího videa. Všemi očekávaný mod 2v8 je konečně tady. Tento mod je přístupný od 25. července do 8. srpna. Je to časově omezený mod, takže si ho v žádném případě nenechte ujít. Hraje se za 2 killery proti 8 survíkům. Na mapě je 13 generátorů a vaším úkolem je opravit 8 z nich. Pokud ve hře zůstanou 2 poslední survíci, otevřou se 3 heče, celkem 3 heče. Takže šance na útěk je zprvu poměrně dost vysoká. Survíci si můžou vybrat ze 4 vlastností místo perků. Popis těchto vlastností si povíme v příštím videu, dneska se vrhneme pouze na killery. Společně s borůvkou. Collection, co tady máme vůbec? Dwight Caged, Murderous Duet a Arcade of Despair. Vidíte to, má to jenom z těch 5 killerů. Prozatím, říkali, no ale jelikož je to jenom na nějaký čas. Takže mrkneme na to, dámy a pánové, máme tady 2v8. Podíváme se na trapera. Team skill. Když je pastička položená, anebo resetnutá, to znamená, že už je byla položená, vy jste jenom resetli, tak dostanete haste po dobu 3 vteřin na vzdálenost 16 metrů od té trapy. Nejenom vy, ale i ten váš kolega, pokud jste na vzdálenost 16 metrů od sebe. To znamená, že boostnete svýho kolegu ve speedu. Initiate skill. Ten trapper nemůže být chycený do vlastní pastičky. Defaultně všechny ty skilly na těch killerech jsou různě upravený. Konkrétně u trappera pokládání ty pastičky je zrychlený a zároveň survíce se z těch pastiček deal dostávají. A začínáte se 4 trapama a 8 jich je na mapě. Tyhle dva spely, poslední lomeno perky, jsou defaultně asi pro všechny. Koukal jsem, že mám stejný jak já, tak je tady borůvka. Když vlezete do chaseu, tak targetnutý survík je revealnutý po dobu 5 vteřin. Nebo do té doby, dokud je druhý killer na vzdálenost 16 metrů od survíka. Killer skill dělá to vlastně, po té, co nakopnete generátor, tak se vlastně aplikuje nowhere to hide. To znamená, že vidíte auru survíku na vzdálenost 20 metrů od toho nakoplýho generátoru po dobu 5 vteřin. A zvyšuje se regrese na 200%, to znamená, že ty generátory, které jsou nakoplý a regresují, tak budou regresovat o 200% rychleji než normálně. Potom tady máme Vrejtu. Co má Vrejta? Vrejta má team skill, že když jste klouknutý za Vrejtu, pokud je váš teammate, druhý killer, na vzdálenost 16 metrů od vás, tak ten druhý killer dostane taktéž undetectable status po celou tu dobu, když jste klouknutý vy. To znamená, že vlastně jakoby shareujete na tu vzdálenost ten klouk. Initiate skill, zase opět říkám, druhý skill většinou bývá nějaký boost těch vašich vlastností. Tady to dělá to, že klouknutí a unklouknutí je o 22% rychlejší a taktéž rychlost movement speedu, pokud jste klouknutý o 9 vteřin. A jak koukám, další dva perky jsou stejný. Přepnem na třetího killera, Hillbilly. Hillbilly má tu vlastnost, že pokud používáte tu chainsaw, tu motorovku a sprintnete, tak survíci na vzdálenost 10 metrů jsou exposed, dokud ten chainsaw sprint neskončí. Initiate skill. Zatáčení máte o 44% rychlejší, jakoby snazší. Jo? To znamená, že jste schopný celkem slušně korigovat tu motorovku. Je tam snížený cooldown, když hitnete nějaký objekt o 12%. A teď mě poslouchejte. Chainsaw does not automatically trigger dying state. To znamená, že chainsaw automaticky nespouští dying state, to znamená, že vás nedá na ránu, jo? Což je jakoby potenciálně jeden jeho addon, který tohle dělá. Třetí, čtvrtý skill stejný. Tak, pak tady máme Norsku, už jsem asi popisoval, ale popíšem si ještě raz. Pokud máte druhého killera na vzdálenost 16 metrů od vás, tak máte jeden blink navíc, to znamená, že mu to ještě blinknout ještě raz. Ale pokud odejde dál, tak zase se vám zase o ten blink ztrácíte. Initiate skill, tady zase. Je tam délka toho blinku, toho útoku o 30% větší. Je tam zvýšená vzdálenost o 30% za každý kontinuální blink. Je tam snížená doba toho fetiku, to je taky to, jak se zlomíte. A nemůžete nic dělat o 7%, to znamená, že to se budete zpamatovávat mnohem rychleji. Teleportování alespoň na 1 metr způsobí, že survíci zařvou. Je tam snížený fetik z těch chain blinků, to znamená, čím víc těch blinků uděláte, tak logicky máte ten fetik delší. Tak ten delší fetik je o 65% snížený, to znamená, že nebudete tak dlouho čemě do země.
Movement speed během toho chainlinku je o 30% větší. Je tam zvýšená doba, zvětšená ta doba toho blinku, že vlastně hodíte jeden teleport a pak máte nějaký to takzvaný okno mezi tím, než můžete použít ten další, tak ta doba je zvýšená o 0,2 vteřiny, není to o moc, ale whatever. A je tam snížený fatigue, pokud vy vlastně za normálních okolností, když netrefíte survíka, poté co jste blinknul, tak vlastně vteřinu jste ve fatigueu navíc. A tady je to snížený jenom na půl vteřiny, to znamená, jste jakoby mražednější. Třetí, čtvrtý skill, to samý. Poslední je hunterská a ta má první team skill, dělá to, že to znamená, že vy když trefíte killera a survíka sekirkou, tak to vidí i ten, tak toho survíka vidí i ten druhej killer, ok, chápu. Začínáte trial s třema sekirkama navíc, v základu máme myslím 7, takže jich máte 10, no to uvidíme pak in game. Je tam zvednutý movement speed, pokud vám dojdou headshoty o 4,5%, reload z lokuru je o 20% rychlejší, ten čas mezi házením sekirek je o 20% kratší a je tam zvednutý movement speed, pokud máte zrovna nataženou sekiru o 5%. Třetí, čtvrtý skill stejný. To je vše. Takže já mám zítra Nursku, vezmeme to jako tryhard, jo. Vyber si. Jo takhle. To? Co nevybíráš za killera? Už máš... Jo, vybíráš, normálně si vybíráš podle mě. Ne, za killera ne, za sudiky si vybíráš ty. Jo. No. Jsem v partě s Borůvkou, Borůvka hraje trapera. Kokos, takhle to vypadá, ladies and gentlemen. Cirva, Rivux, Fnf, Heristema, Lara Croft, Rvuis a Searching for... Počkej, 1, 2, 3, 4, 5, 6, máme jich 7. Jo, tady to píše rada, tak to musím počítat. Tam ready, vole, se to pak zapne. Goldwyn Farm, moje oblíbená, let's go. A pište headtub do chatu. Zlato jdem na ně. Musí být jo. Na každém rohu, jinak mi neříkej, že ne. No, ono to je nějaký větší ta mapa, jsem koukala. Zase jsem si, že budu mít to okno další. Koukám, jak tam je natahuješ. A jdu za tebou. Přisu. To jsem na něho třetí blink. Našel jsem Sable! No, to jsem chasovala, no. Jo, mami! Zašlápne mi, počkej, zašlápnu. No, tady máš. Let's go, máme první zářez. Řeš to. Ježišmarja! Mám tu Laru. Mají první gen, jo, to jo. Je, já myslím, že se vrátila. Yes! Někam je utekla, nevím kam. Mám druhou. Druhý je hotovej. Máme nějaký zraněný. Já nemám třetí blink, jsi daleko ode mě! Yes. Našla counter. Zlato, my budeme první duo, který pokoří všechny tady. Ne, pokoří. Nezapomeň na kopal geny. Koukám, že tam máš hodně survíků kolem sebe. Hodně, no. Dětka. Tam letím. Jo, chlapka taky. Řeš to, dobře ty. Řežu. Neboj se. Jo, a když proletím skrz něj, tak zařve, jo, ten addon takový zelený na chůdně na ně. Ježíš, čau, dětku! No, to jsem teď honila. Šlápně si, tak, dej mu bordelně, dělí straní. Jsem chvilku zrychlenej. Jo, nice. Ty jsi dala jeden a druhej, cíl. Let's go. Řeš to. Platil astu. Já tě pomstím, ty svině. Takhle mi vole tady stunovat vodůvku, že se nestydíš. Vůbec nevíme, kde seš. Zlej krčí, ne? To je svinucha. Ne! Já myslím, že jsem za tou paletou. Zlato, zapí. Vazla.
Tamhle byl nějaká kulita zatím. Ty vole, já trefím šuter. Jsem si teďkon stupil tuhle pilku. Mám dětka. Mám tady tu. Je, zabij to. Regresím úplně. To jsi tamhle. Že jsi dotazoval. Už ty funíš. Ale pastička. A ty děláš... Co? No. To vůbec nezmíním takovýhle věci. To je hodně gang udělaný. Ty faro, počkej. Je sous. Vy to děláš lehčí, holka. Mám tu ladu. Ty vole, ještě že jsem za tu nosku takovej mazec. Jo, vždycky, když je zašlápneš, tak vždycky zařvou. Hrozný scénáristi, fakt. A tamhle jsem viděl to, odletět v bránu. Tady jsou sketchmarky. Za to zabijej to. Jo. Co no. Udělat, když ti vytáhnu z lokru? On ti to hodí na zem a zašlápneš. Ty vole, tři jsou v kleci, let's go, Zlatomírem, jenom hrozný pecky. Musíme všem dát najemo, že je to killer side hra, aby to hráli jenom za killery. Ono mi ho to nevytáhlo, jo. Je, on se chytil do tvojí trapy, let's go. Jo, automaticky to hodí na zem. A space. Jseš u toho chycenýho někde? Jo. Ano. Nice. A máme jednou mrtvý, jo, už chymiň. Let's go, už je 4 geny zlato. To je furt samej disarm tady. Taky můžu se chytit do té pastičky, počkej. Asi jo. Nemůžu. Tak dobrý. Napsalo, že ty jakož to trapper nemůžeš. Nemůžeš? Nemůžu. Možná to je tím, že lítám. No jo no. Mám tady dva. Jdu za tebou. Není to cheating, že se takhle domlouváme? Ne, není. Že ne? A jo, máš to tam pěkný. Tři tady mám ty vole, nestíhám vůbec. Má sprint burst, zrovna ten perk. Jo, už je vidím. Ty vole, ty tam naháníš. Já za tebou ti pomoct. Strašný vole. A paletou ti dávaj to. Ještě ti dává tý bagy, tady ta červená sable. No dává no. Dáme se někdo chytnout do tý pastičky. Uzám to tam rychle, honem. Já neměl blink, jak to? Ježiš. Dobře zlatý. Teď jsem dával tu M2, ale teď vypadám jak Pepek a... On je na to, na ment, koukám, chápek. Jo, další tu, hej. No, děda už do dětkoval. Tak, pak. Natahuj ty pastičky, tady furt vidím nenatažený. Je, yes, sejbo. A tam je běží Clara. A tady za tebe zatím nakopnu. Chasuj. A tam má stejný skin jak já. Ty musíš utíct. Ne, kecám. Co? Já věděl, že pojď zpátky. Já to věděl. Ta chodí vracečky, ta to hraje jak já, chudák, ty vole, to hraje úplně stejně špatně, ty vole. Ne, dobře to hraje. Ty jsi Pepega, kdo jako? Ona má sprint, ta brcha. A já mám něco lepšího, já mám blink. Já mám blink, borůvka má blink. Jo, já jsem viděl, jak jí vyndává z klece. Jsem jí zabil to. You are dead, my friend! Don't fuck with me! Dobrý. No, právě jsem řekl, že to nesmí dělat. Ne, že to musí dělat, ne jak ty minule. No, teď v tom jednom videu jsem se přesykla omylem. Co jsem řekla?
Hele, někdo mi tady hacká. Aha, jo. Je, yeah, díky. Dobře, borůvka. Mask. Zlíňo. Tam... Chyť toho druhýho. Jo, jdu pro něm, jdu pro něm, pro něm, po něm. Jež, tam někdo zve. Kujap. Já už si nepamatuju, z jakých okolností to revíle ty okolní lidi, to je Nowhere to Hide akorát, viď? Asi jo. Jo, myslím, že jo, při nakupnutí genu. Jo, ona taky nice. Kouká dozadu a kouká za sebe. Mm. Hele, dva geny zbývají zlato, ale už jich moc není, hele. Hmm, čem tři? Jo, tři. Ty máš tu, jo, Laru před sebou. Jo. Já jdu polínat geny. Vidím, že nikdo nechodí nahoru na ten gen. Ten... 360 zkusila, vole, ale... No, to hra nehraje špatně, no. Nehraje, no. Hezký fake. Ale my ale tamhle v Killerchecku vidím skrytmarky. Tak nic. Jsem jí chtěla chválit. Ty vole, čum, jak děláš škrábanci na kraji mapy, what the hell? To se mi... Jen dva, jo. Ty vole, ta paleta tady. Vole, hele. Zkusím to na první blink, já to riskuju. Paleta, jdu před tu paletu. Já to věděl. Já jsem dobrý kurde fix. Tenhle blink hit byl trošku zpomalený. Ale na moji obranu... Mají dva rozcvakaný. Mají dva heče, bacha za to. Už jsou dva heče otevřený. Jeden zamykám, jeden zavírám. Je to sable, má tady ještě někde heč, hledej. Mám ho. Jo, já taky. Jsem zašla boba. Počkej, oni jsou tři. What? Co? Já jsem zašla v dva heče, ty máš taky heč. Jeden, no. Takže ty říkali, že budou dva heče. Tak asi jsou. Hele, sorry. Jo, ale to dává smysl, protože bys pak mohl kempit s jedním a jeden a co, víš jako. Asi jo, no. A teď jsme ji tady viděli. V té paletě je to plastička, proto tam nešla. Jo, tam, ona je dáme zdrhá, ale nezraněná. Dobrý. Jo, já jsem ji teď chytla. Je, promiň, jak jsem ji. Pojď, podáme si, počkej, musíme si podat, podáme si, počkej, pojď. Nezabij. Pohrajem si s ní. Pojď, vole, pojď. Řekni prosím! Jo, řekla prosím. Jo. Jo? Tak jo. měla utíct ve finále Lara Croft, ale okej, okay. Sable taky dobrá, že jo? Je to přece jenom kámoška tý, počkat do tebou. A zdar zlato, dej mi... Čum, hele. Já to budu první. GG. Tak bychom to dali, jsme vole. Rozsypali úplně totálně. Holy Jesus. Ty vole, ještě jednou tak. Ty kokos. Dobrý. Totální madness. Co je řežba?